Krásný den, je 21. června a dnes je slunovrat. Je to magický den, kdy přichází úžasná energie a člověk se cítí velice dobře a spokojený. A ten, kdo umí tuto energii přijímat, a mně se to daří, tak se cítí dobře. Já vám ukážu, jak vysazuji rajčata. Já jsem vymyslel, je to nedávno, tady tento květinový koš. Vleze tam 25-30 litrů substrátu, do těch otvorů se sází květiny. A to předcházelo, tady tohle to předcházelo velice dlouhá etapa. Zpátky před 20 lety jsem vymyslel tady to. Z toho důvodu, protože ze západu k nám přicházely takové zelené nádoby a můžete je vidět na sloupech. A já jsem tu nádobu osazoval a zjistil jsem, že to je úplná kravina. Dokonce to tam má knoty a je to samozavlažovací, ale to nejsou knoty, to jsou lana. To zas vymyslel nějaký designér, aby to mělo design, ale ta funkčnost byla špatná, tak já jsem udělal tady tento můj koš květinový a teprve po více jak po 20 letech s tímto košem se dostávám na trh a jedno město, Vrbno pod Pradědem, o to má zájem. Protože si ve Vrbně vyrábí tady tyhle ty květinový koše, tak si jich nakoupili. Jestli to nasloupí, první sezóna, a praská to, strašně to praská, takže stačí jeden, dva roky a můžete kupovat znovu. Takže katastrofa tady to, no a díky tady tomuto nedostatku vznikl tady ten můj květinový koš. Naprosto dokonalý, nemá chybu na sloupy, na všechno, na kytky, na zeleninu, předvedu. A dnešní den je magický a já budu vysazovat rajčata. Kdo by si koupil takovýto rajče dneska? A budu jich tady sázet do toho koše. Jich nasadím šest rajčat do takovéhoto koše. A já vám dokážu, že ještě z těchto rostlin letos budu sklízet plody. Tady je to nějaký moc velký, tak já to uříznu. A koupili byste si tady to, takovýto rajče, za 55 korun byste se mě vysmáli. Teprve já se taky učím. Já všecko mám odzkoušený, všechno jsem si už ověřil, takže vím, co dělám. To je rajče, to jsou rajčata roubované. To nejsou normální rajčata ze semínek. To by asi to ze semínka, to by asi těžko to rajče nějak zabodovalo a dokázalo narost. Tak, tady ještě vysadím dvě rostliny. Tohle to nejsou samozavlažovací nádoby. Všichni chcou letos nebo vůbec, aby všechno bylo samozavlažovací, aby se nemuselo moc zalívat, aby to nedalo moc práce, nikdo nechce dělat, nikdo nemá čas. Je to relativní. Co to je čas? Tak, tady jsou takové zbytky, tak to odhodím. Vezmu tady ten můj koš květinový, speciální. No, a já tento koš osázený zavěsím tady na ten můj kolotoč. Tak vidíte, tady mám rajčata. Takhle si můžu točit. Už to mám vysázený, mám 4 takové nádoby. 1, 2, 3, 4.
každé je 6 rajčat. To byly roubované rajčata, které nám zůstaly. A tady dole, tady vidíte, to je sněhová lavina. Tady jsou surfinie. Tady udělám ten koš, abyste to taky viděli. Tady to také udělám trošku. No a tady máte taky surfinie. Nádherný převisy. To by se dalo dávat na ty květino, na ty lampy do měst, tady to. Tak a teď já vám ukážu, jak to bude vypadat za určitou dobu nasázený rajčata. A to jsou tam jenom 3 roubované rajčata. Každý rajče je vedený na 3 výhony. Takže 3 rajčata mají 3 výhony, takže 9 výhonů. To je jako kdybych tam vysadil 9 výhonů. No a pak si takhle stoupnu, takhle se s tím točím. Tady je výhonek, tak ho vyštipnu. A takhle se o to starám. A to je takový pohodličko, tady to o to se starat. No, a to vám potom ještě předvedu, až to bude plný plodu. No a já mám tady ty kolotoče v těch mých speciálních květinových nádobách vysázený celkem 4. A už jsou nádherně narostly. V době, kdy budou rajčata, budete moct ochutnávat roubované rajčata. Jsou z Izraele, budete překvapeni, jak nádherný rajčata vyrostou tady v těchto květinových koších. Tak to je všechno a těším se v Boskovicích. Naschledanou.